Vážená paní europoslankyně Nerudová, rád bych se vám představil, mé jméno je Štěpán Konečný a nacházíme se na okraji Brna ve Starém Lískovci v Sadech. A tady toto video bych chtěl rozdělit do 3 částí. V první části bych se vám chtěl představit, ve druhé části bych vám chtěl sdělit, proč jsem si vybral pro vykonávání stáže zrovna vás. A ve třetí části bych vám chtěl říct důvod, proč bych se měl vaším stážistou stát zrovna já. Ve svém volném čase se rád věnuji sportu, gastronomii neboli vaření, seberozvoji, podnikání a mimo jiné se rád zajímám o mezinárodní dění a dění na poli Evropské unie. A věnuji se mu tomu například tak, že při zmiňovaném sportu poslouchám podcasty a mezi ty oblíbené patří například Bruselský diktát nebo Bruselské chlebíčky. V poslední řadě rád cestuji, hned 2krát jsem měl možnost vycestovat do zahraničí na několik měsíců. Poprvé to bylo do Londýna hned po maturitě, kde jsem pracoval, a něco podobného jsem zažil minulé léto, když jsem vycestoval do Rotterdamu, do Nizozemí. A tady tyto zkušenosti mě předaly větší samostatnost a adaptabilitu, což považuji za velmi cenné. Už nějakou dobu se aktivně zajímám o stáže v Evropské unii. Když vypluly na povrch výsledky voleb do Evropského parlamentu, od začátku jsem věděl, že se budu chtít hlásit o místo stážisty právě u vás. A podařilo se mi to až nyní, ale na druhou stranu začátek stáže mi velmi sedí, protože budu mít čerstvě po studiu a vím, že budu moci vložit 100% svého času, odhodlání a energie do této stáže. Velkou přidanou hodnotu při vykonávání stáže právě u vás vnímám v tom, že pole vaší působnosti se zaměřuje na témata, které zajímají i mě, jako je například rozpočtová politika Evropské unie, bezpečnost potravin a nebo životní prostředí. Dostáváme se do poslední části, kde bych vám chtěl sdělit, proč bych se měl vaším stážistou stát zrovna já. Nechci vám vyjmenovat pouze své slabé a silné stránky. Každý člověk má jiné předpoklady a klíčové je umět sebekriticky reflektovat a využít dosavadní zkušenosti v praxi. Na tuto stáž jsem se cíleně připravoval několik let. Dnes můžu s jistotou říct, že se cítím skutečně připraven, mám potřebné znalosti, dovednosti a hlavně odhodlání. Stáž v Evropské unii se stala pro mě postupem času nejen profesním cílem, ale hlavně osobním snem. Tento silný vnitřní pohon mě motivuje k maximálnímu nasazení a odpovědnému přístupu. Na závěr bych vám chtěl říct, že budu rád, když zvážíte moje přijetí. Pokud tak učiníte, zaručuji, že budu přínosem pro váš tým.